Vlastně se vydala i Jana Šrámková. Když doufali manželé, Deratizera kontaktovali, myslel si prý, že se jedná o hloupý žert. Jenže teplý podzim udělal své. Žasnul jsem. Co tu děláš? Naprostá anomálie. Vždycky to je o 3 neděl až měsíc dřív. Vosy se zabydlali pod střechou v takzvaném skrytém hnízdě. Táhlo je to za světlem a teplem do lidského příbytku. Tam šel venčit ptáha, hustá vos byl na chodbě, na dveřích a všade. Lítali proti mě úplně všude, jako zdalo se, že jsou docela agresivní. Jsem jich přes 200 zabil. Dostal jsem žijalo do nohy. Nakonec jí bylo jasné, že vlastními silami Dragunovi vetřelce z domu nevystrnadí. Tady může být několik set. Záleží na tom, jak mají prostor vypořadí toho hnízda. Postřik by prý v tomto případě nestačil. Na skrytá hnízda se musí jinak. Vosy má zahubit tenhle růdový krášek. Tam nahoře ten otvor je moudře řečeno brána vstupu, neboli bletový tvor. A tam, když ten prášek pouknu, tak si to hnízdo 100% najde. Zvítězili jsme. Zatímco pro teplokrevné tvory je přípravek neškodný, vosy hynou ten už okamžitě. Doufám, že bude pokoj. Kačinko! Všechny vosy zlikvidované a jak nás Deratizer ujistil, do tohoto prostoru se prý už srčně ani vosy nikdy nevrátí. Jana Šrámková, Primark TV. Slavní muži a jejich prohry. Čemu se Karel Wagner, Petr Koláš nebo Dominik Hašek přiznali? Určitě tam jedna prohra je, že jo, no, tak jako tohleto se, to bohužel je, no. Nebezpečné plameny, jak Zdeněk Polorajch málem poodpálil studio. I to uvidíte v dnešních VIP zprávách.